Máš popcorn. Odběra like. Sedm let jsem youtuber. Sedm let žebrám prachy od dětí. Sedm let žebrám saby a love. Bydlím u mamky, v malém bytečku, v malém pokojíčku a jdu dát prádlo na balkon. Jenže tam jelo nějaký auto, tak jsem to chtěl urychlit, abych mu tam nepřekážel. A jelikož jsem to chtěl urychlit, abych mu tam nepřekážel, tak jsem to blbě odhadl, což se občas stává. A sedřel jsem si celý bok. Takže je to zlý. Je to zlý. A bude se to muset přelákovat, no. Shit prostě happens. Čo? Prečo sa plazíš? Ježišmarja. Môžeš sa prosím ťa prestať plaziť po zemi? Stále lepí. Počkej, kolik... Už som to utierala trikrát. Počkej, to stála na stole na okne. Možná budeme mít nějaké jiné barvy. Če, dejte mi vteřinku, já si dám kameru pryč, musím si srovnat jednu určitou část těla, moment. Že to vem, že můj život je sladký jak bombary. Aha, že od pambička boky jako skřík. Zavřat je za vlasy, dýchat jich do tváře, dělat si nároky na tvoje pořádě, sahat ti po cukí, kousat tě na ruce, vedlat ti snídaní. Proč bych se oblíkal za 200 na hodinu do oblečku? On levenek a tak. Proč bych se oblíkal za 200 na hodinu do oblečku? Oh, ne! GG's. Kamo, jaká je na tohoto šance, mi řekni chat. Já si říkám, že ty už jsi milionář, tak proč ti platit, když můžu podpořit někoho, kdo ještě není blbej přístup? Ne, to je absolutně dobrý přístup, to je rozumný přístup, to je hodně dobrý přístup, to je krásný přístup. To rozhodně, to jako... Určitě. Dej někomu ty prachy, kdo to potřebuje. Ale zase na druhou stranu, já už musím nějakým způsobem udržovat tu svou image toho, že jsem milionář a prostě v moment, co přestanu být milionář, tak lidi se mi začnou smát, že už nejsem milionář a já budu mít z toho deprese. A krizi středního věku. A to taky nechceš, hele. Takže platím Ček Cloudovi. Čeky. Dáš si ze mě prdel. Okay, no. Tak ten si to zaslouží, no. Úplně třeba... To bylo, kurva. Máte. Jak to všechno může... Kurva to promachovat kolem něho! Na to seru, pičo. Neměl jsem to ani zapínat, seru na to. Já na kampaní může být tak lost, ale... Nahoru, no. Nebo? Jsou venku tady, ne? No, nevím, neviděl jsem. Jo, jsou tady venku, pojď. Jo. Radši. Kam ale hlavně reálně, o to není ani, že by to má ten hrát chvilku, ale já nevím, jestli má nějak na piču myš, podložku nebo sensku, ale on doslova to hraje od chapter 1, já si pamatuju, že v chapter 1 od třeba 8. season už streamoval reálně každý den. Já nechápu, proč jak může být tak lost prostě pořád. Nebo ne, že lost, jak nemá ani prostě aim dostat 3 roky v kuse, kurva to hraje. 4 možná. Vem si to v pravýho. Počkej. Můžem? Ne. Beru levýho, jo? Či jo, nevidím levýho. Pravýho, vole.
Dobrý. Pojď, 3, 2, 1, teď. Jo, já mám vzít pravýho. Kam co? Ale moje to neposunulo. Ale když jsi napadl... Nepůjde nasednout do toho, z mý strany. Počkej, ne. Ale furt tam nikdo není, jo. Ale napadl to má je prostě čelně, ty vole. Ha, dobrý. Ne! Pacha! Ne! Ty vole, teď jsem zase já buglej. Poši. To je bombard, ty jsi jako bombardák Charlie z Meše. Auto, slyšíš, jo? Hm, to je to, že to... Čapas, jak se ti, what the fuck? Čajka, nepije, bo. Aaaa, Imro, nerob. On sa lakou, až mi zmakou. Zomieráš? Ani ne, to nejk překvapivě. Můžela jsem... Opovažte se to klipnout. Můžeme jít tady do té misky? Co to je, kurva, zasa? Aaaa, to pálí, ne! Plzeňský Praze, hej, no mé, včera jsem volal s týpkem, který mi nabízel promo Radegastu. Hádejte, co jsem udělal. Vzal ho. Včera! Ježíš, to jsem nechtěl. To ne, tady jsem toho zapnul, obsahuje placenou propagaci. Ne, to se nestalo tohle. Tak to bylo mega dobrý, teď to vypadalo, že tady začnu jako mluvit o sellout jako Radegast. Jaškám, uděláš mě lepší pík na světě, hodí. Uděláš tak píkneš, on ti tam do 3, 2, 1. A oni si to asi jako musí vyříkat, podle mě. Aby Nairobi věděla, že si nemůže takhle dovolovat. Co myslíte, chat? Lucifere! Ty piče, jak ho natáhl. Hele, poslouchejte, já mám taky otázku ohledně soudu. Jo. Jak se bude na serveru řešit insolvence? Bude se to nějak řešit? Po případě Mike Pán s tím má nějaké zkušenosti. Yes. Není kup sale. Takže mi hrajou songy, a budem tam hrát ten song na playlistu. Yes. Jo, bude se to nějak řešit na serveru. Je to dobrý, je to dobrý. A krmelec, co se tady sakra učím. Nikdy nevytahoval králíka z krmelce kyslíků. To je chyba. Postání nazývané boxerské. To nebylo klasa. Ty nejhorší možnosti mi zmizly, lebo jsem věděl, že to nebude ani C-čko, ani D-čko, že to bude Amerika alebo Čína. A nie, možná to bude Kanada, to byla Kanada, to bylo Německo, dobrý, Kanada, Německo to není. Čekám, čo? Čo, však vymením všetkých. Všetkých vymením na jednu otázku. Amerika. Amerika. Najebal někomu. Počúvaj, já by som chcel vidieť, čo toto vymyslel. Hey, kapa, kapa, hey, kapa, kapa, hey.